Na vlastním těle jsem vyzkoušel tuto magickou rostlinu. Co jsem zažil, jaké jsou její efekty a rizika, to a mnohé další se teď dozvíš. Tímto videem nikoho nenabádám k užívání čehokoliv, video slouží pouze pro edukativní a zábavné účely. Před užitím jakékoliv substance je důležité o ní znát nějaké informace. Než se tak dostaneme k mému psychonautickému zážitku, něco vám o této rostlině řeknu. To je dobrý. Mrkev je kořenová zelenina široce používána v kulinářství. Má dlouhou historii pěstování a domestikace, která sahá až do starověkého Řecka a Říma. Jako hlavní látky obsahuje vodu, sacharidy a vlákninu, vitamíny a minerály a ikonický beta-karotén. Jaké jsou jejich efekty, vám zanedlouho řeknu v trip reportu. Při orálním užití je běžná dávka 1 až 2 mrkve a délka efektu se pohybuje mezi 3 až 5 hodinami. Dá se ale i bufovat. Mimochodem, tyhle trička jsem si dělal sám a další customy najdeš na Vintedu. Odkaz v bio. Ale zpátky k mrkvi. Má střední potenciál pro psychickou závislost. Mezi další rizika patří alergie a zažívací potíže u predisponovaných jedinců. Také se mohou vyskytnout zdravotní problémy vyplývající z nehygienické manipulace. Při vysokých dávkách může způsobovat nevolnost až zvracení, či v extrémních případech oranžové zbarvení pokožky. Není však zdokumentován žádný případ smrtelného předávkování. Není ani známa žádná nebezpečná kombinace, naopak má mrkev příjemnou synergii například s další zeleninou či tuky. Po celém světě je mrkev víceméně legální, avšak spadá pod přísné regulace výroby a distribuce jako ostatní potraviny. A teď konečně k mému psychedelickému zážitku. Byl jsem doma, zrovna jsem dotočil video a protože jsem dlouho nejedl, dostal jsem silné nutkání sfetovat se mrkví. Byl jsem už zoufalý, rozhodl jsem se proto pro celé 4 mrkve, což je zhruba trojnásobek běžné dávky. Jsem však s touto substancí poměrně zkušený, neměl jsem tak strach z náročného zážitku. Již po cestě do spíže jsem cítil intenzivní vzrušení, což je známkou rozvinuté závislosti. Při prvním kousnutí se mi celé tělo zalilo uvolněním a euforií. Po dojedení jsem začínal cítit mírnou sedaci a zvláštní tlak v břiše. Po 20 minutách byla sedace v píku. Cítil jsem zároveň příjemnou fyzickou euforii, sníženou úzkost a zpomalení myšlenek. Celkově jsem byl tak příjemně klidný a zrelaxovaný. Po zhruba hodině sedace začala střídat stimulace ze sacharidů. Tlak v břiše již pominul, myšlenky se začaly zrychlovat, ale stále jsem cítil mírnou euforii. Po 2 hodinách od užití jsem cítil zvýšenou motivaci, tak jsem šel nahrát další video. Změnilo mi to vnímání času, protože to uběhlo ani nevím jak. Po zhruba 3 hodinách byly efekty na ústupu. Dostal jsem tak kompulzivní nutkání doplnit dávku, tentokrát jsem však odolal. Díky obsahu vlákniny jsem večer vystrál krásně pevnou stolici. Tady máte fotku. Zároveň mám díky mé pravidelné konzumaci mrkve dostatek beta-karotenu. Mylně se o něm uvádí, že zlepšuje zrak, pouze však pomáhá zabraňovat degeneraci vidění ve tmě. Toto video nevyšlo 1. dubna náhodou, proto doufám, že jste se náležitě pobavili. Sice to mohlo znít dost přehnaně, ale většina informací v tomto videu je poměrně v souladu s realitou. Lmal, kdybych věřil na realitu. Spousta lidí vnímá drogy jako něco, co ovlivňuje chod našeho organismu a může uškodit zdraví. To je samozřejmě pravda, ale už si bohužel neuvědomují, že se to netýká pouze drog, ale drtivé většiny věcí v našich životech. Nedostatek spánku, zpracované potraviny, málo pohybu či bezmyšlenkovité scrollování sociálních sítí. To může ovlivnit náš organismus a uškodit mu mnohem více, než zodpovědné užití kdejaké drogy. Podobné myšlenky podpoříš odběrem na Hero Hero, odkaz v popisku. Pojďme se proto k našemu organismu chovat ohleduplně. Na zdraví záleží. A myslím si, že by tě mohlo zajímat tohle video.